Zdravím vás lidi, dneska si uděláme takový menší, větší návod, jak udělat poškozené kachličky a pozadí pod nima. Dělal jsem včera na takovém projektu sám pro sebe do jedné hry a udělal jsem si takový projekt, kde jsem se snažil napodobit asi co nejpřesněji, no nejpřesněji to uvažíte sami, pozadí kachliček. Kurňa, teď jsem si to zapomněl, že to nemám. Tak. Jsem si to otočil? Tak, takhle to správně. Tak. Jo, udělal jsem si tady pozadí kachliček. A aby jsme toho docílili, tak vám ukážu takový menší návod. Budu se snažit, aby to každý pochopil, protože některé tutoriály, jak jsem se díval, jsou poměrně složité. Někdy i rychlé, někdy se i přeskakuje a já se budu snažit nepřeskakovat. Jo? Půjdu část po části. Takže, konec kecání o projektu a rovnou se vrhneme na návod. Důležité je, že musíme něčím začít. Tady si beru začátek, že si vezmeme návrh kachliček, tady je to tyhle sampler. Ten dvakrát si klikneme, nastavíme si ho na, aby byl X a Y, tedy osy X a Y byly 16x16, to nám dává počet kachliček, které chceme. Zde si nastavíme, že chceme square. Velikost, tím se myslí tady ta velikost těch spár, těch kachliček, tak to bude 0,95. A zde již dál nemusíme nic nastavovat. V tomto případě toto je konečná, tady tohle nastavení. Protože budu potřebovat udělat pozadí, a toto se jedná pouze návrh těch kachliček, tady právě tady ty čtverce, co nám to dělá, tak musíme trošičku jít na začátek toho poškození. Tedy vytvoříme si celou trojku. Já mám to tady. Cel 3. Tu si nastavíme, aby velikost byla na dvojce. Toto na jedničce. A disorder necháme na nule. To každý si může nastavit podle svého, protože když bude nastavovat velikosti, tím se nám dělá počet těch poškození a pak to dělá tady takovou pavučinu. Čím víc se to přežene v závěru, tak vlastně se nám odkryje pozadí kachliček. Samozřejmě nemusí se sem dávat celá, může se sem dát cokoliv jiného. Jo. Ale asi tak na to poškození je to takový nejjednodušší, co tady může být. Dále jsem si sem dal transformaci 2D. To najdeme zde. V tomto případě si transformaci nastavím angle 50, tady mám 0,0 stupňů, ale výsledku jsem si to nastavil na 50, jo. No, teď se mi to dal na 5000, jo. Ze začátku jsem si to dal na 50, ale záleží na vás. Já si tady dám 0. A 0 to, pokud to půjde teda. Nepůjde to, už jsem si s tím totiž pohl. Jinak jsem si zprvu jsem si to nastavil na 50. Offset jsem si nastavil na minus 0,33.
Ovšem si s tím můžete tady hejbat dle mapy, jo. Dále půjdeme na blur. Intenzita bluru jsem si nechal nastavit na 0,2. Další bude blend. Protože chci docílit těchto krajů poškození, tak jsem si Green the Map 0,4. To je zde. Balance jsem si nastavil na 0,79. Kontrast na jedničce, tedy na 100%. A ohraničení se nastaví na 0,18. Když s tím budu hejbat, tak se mi bude zvětšovat poškození krajů. Jo? A tím se bude ukazovat pozadí. Já si to vrátím zpátky. Blendu. Průhlednost znamená 0,86. Módu dáme minimum. Minimum tmavého. Posléze budeme pokračovat transformaci 2D. Transformaci 2D si zase offsetu posuneme trošičku dolů. Tady jsem to udělal z důvodu, abych na spodní části, já si to ukážu tady v té čtverci, na spodní části bylo méně poškození. Tím pádem jsem si to posunul směrem dolů. Pak se tady změní vlastně osy X a Y. Další části, kterou potřebujeme, je level. V levelu budeme pohybovat aby byla tmavší část těch čár, jo. Tady ono to úplně teďka asi už nevynikne, ale vidíte, že se to mění. Jo, tady se to vlastně změní, trošičku se to jako zmenšila ta čára. To se nám mění takový spektrum. Posledně se budeme pokračovat warpem. Warp si nastavím na 0,13 a to z důvodu, že si dám sem Perl Noise. Perl Noise jsem si nastavil velikosti na 32 a Disorder na 0. Ten jsem pak nastavil podle toho, jak teďka vidíte. Z Perl Noise pokračuju na save transformaci, jakoby zachránit transformaci. Tile jsem si na 4, tím pádem se mi počet toho šumu čtyřnásobilo. Jinak další nechávám na automatice. Asymetrii nechávám nevyplněnou. Warp, to je vidíte zde. Zde intenzitu nastavím co nejméně, tím pádem 0,01. To dělá pak tady ty menší části. Přehodíme list, tím pádem půjdeme o řádek níž. Zde, kde jsme začínali v celé 3, tak budeme celé 4, která je najdete opět v knihovně. Zde.
jsme si velikosti cel nastavil na 4. Opět můžete si to nastavit dle uvážení, protože když budu zvětšovat celý, tak vidíte, že se poškození promítne skoro všude. Na to zpátky na 4. Dále opět vytvořím Barely Noise a zase bude velikost na 32. Záchrana Save Transformation bude na dvojnásobku, tedy na dvojce. A z celé 4 a Barely Noise budu na Warp. Warp nastavím na 0,06 intensity. Tedy se udělá takový základní pokřivení. Dále ze záchranné transformace z Barely Noise a z Warpu nastavím intenzitu na 0,02. Tedy se ta intenzita pokřivení trošičku zvětší. Ale zase se to nepřežene, jo? Není tam... Protože když bych ji zvětšil, což tady ukážu, tak se dělá takový díry jak po samopalu. Jo? Zase si to vrátím zpátky. A z Warpu budeme pokračovat na histogram scan. V histogramu scanu se nám vytvoří jedna základní věc. Alpha mapa. To budeme potřebovat, protože aby jsme vytvořili a oddělili část dobrých kachlíček s tou částí poškození, tak potřebujeme alpha kanál. Alpha kanál, tady pomocí histogram scanu, dáme v pozici na 0,75 a kontrast na plnej, tedy jednička, znamená na 100%. Další částí musíme vytvořit mračna, tady to je mračna 2, close 2. To jsem si nechal nastavit na základní velikosti, tedy velikosti 1. Jo. Histogram skenu budeme pokračovat na slow blue grayscale. Samples dám 32 a intensity 0,69. Mod nastavíme na blur. Tedy pokud jsem mrknu na histogram scan, kde mám ostré hrany, a v slow blue grayscale už vidíte, že nemám ostré hrany, ale že jsou tady nepatrné přechody. Pořádek níž mám nastavení Barely Noise opět, jak jsem začínal na Barely Noise, kde byl nastaven 32, tak zde Barely Noise jsem si scale nastavil na 7. Dále nic nenastavu. Histogram scan v pozici jsem si nastavil 0,72, pardon, a kontrast na 0,57. Tedy je to tady takový jak bubliny to vypadá. Protože se jedná o blur a je to takový hrozně pomalý přechod, když to tak blbě řeknu, tak jsem musel dát level. V levelu jsem si posunul hranici tmavého bodu co nejblíž k bílému. Tady ovšem se může s tím hýbat. Výsledek to má v tom, že poškození, já to tady zvětším, poškození těchto částí
nebude hladké, bude takhle ostré. Což samozřejmě, když se podíváme na kachličku, tak nikdo nevidí rozbitou kachličku, že by byl přechod z černé do bílé. Jo, je to ostrá hrana. Tak to uvidíme zde. Protože máme tady první řádek, druhý řádek a třetí řádek. A zde to poslední, co jsme si teďka vysvětlovali, budeme používat jako alfa kanál opacity. Tak blend jako další část. První řádek dáme na horní část. Druhý řádek jako pozadí. To je tady ta část. A třetí řádek, alfa kanál. Blendu opacity necháme na 100% a jako moc volíme multiply. Já vám ukážu základ. Základ je zde. Copy. Ale aby byla tam ta takzvaně rozbitá část, tak musíme dát multiply. Ještě můžeme, abych nepřeskočil a navázal na náš základní nastavení kachliček, tak z blendu půjdeme na další blend. Ten blend je opět na opacity jedničce a multiply jako mod. Vznikne nám, že se tady udělá osa x a y 16x16, jak jsme si nastavili úplně na začátku. Tady už nebudeme potřebovat zatím nic, protože máme základ prasklin a základ kachliček. Tedy základní kachličky, které jsme si úplně zprvu říkali, skopírujeme. Uděláme kopii, tedy další část, tu si tady dáme níž. No, toto si prostě skopírujeme. A nastavíme ji následovně. Základní nastavení os x epsilon musíme nechat, protože by se nám tady udělal to binec. A jako vstup, kde jsme měli zvolený square, tak teďka si dáme pattern input. To nám bude sloužit, zde můžete vložit jakýkoliv obrázek, černobílej, vektorovej. Velikost opět os mezi nima, a abych se ubezpečil, tak je to 0,95 a tady to dělá 0,98, zmenšil jsem to. Zde jsem si aj trošičku pohrál s vektorovou mapou. Tu jsem dal na 0,04. Jo. Další máme. Rotaci. V rotaci mapy multiplayer je nastavení 0,03. Barvě, což pro nás bude docela důležitý. Sem color random nastavím na 0,39. Prakticky
stmavujete a zesvětlujete. Ale kdyby to měl na 100%, tak by výsledek nebyl moc efektivní, protože, jak vidíte, v následujícím případě některé kachle jakoby zmizely, jo, pod barvou. Tak proto jsem si to nechal nastavit na 0,39. Zde jsem si nastavil 0,34 a globální průlenost na 0,8. To bychom měli ze základu, které nám bude sloužit pro barvu pozadí. A nyní půjdeme na další základ. Tedy základ těchto poškozených částí, tedy části malty pod kachličkama a otiskem kachličky. Vytvoříme si shape, v shapeu budeme používat paraboloid. Tento paraboloid necháme na nastavení, jaké jsme sem dali. Další gradient linear 2. Zde počet částí sem dáme na 16. Pokud bych dal o jednu míň, tak mi to stmavlo. Jo? Vlastně přechází z černé na bílé a bílé na černou. Aby jsme docílili tohle efektu, té kulaté části toho nalepení, dál gradient dynamic. Orientaci na vertikální. A příchozí nebo vstupní pozici na 0,22. Když ji změním, má to nepatrný efekt těchto vlnových délek. Ale hlavně u horizontu. Dále, polygon 2. Polygon 2. Tiling nastavíme na jedničce. Shaders na 4. To je vlastně počet, že chceme čtverec. Velikost 1,3. Zde nastavím, nechám na 0. Gradient 0,38. To je vlastně tady tato část. Opět shape. Můžeme ho skopírovat z prvního shapeu. Takže dáme shape. Shape nepácháme na základu a dáme square. Tedy prázdnou část. Dalším pokračováním bude blend. V blendu dáme modu subscript. Tedy se prohodí bílá s černou částí. Opět blend. A zde nastavíme add linear dodge.
Opět půjdeme na blend. Blend nám bude sloužit pro změnu poškození. Tedy tím myslím tuto část poškození. Tady takový ty části, co vypadá jak rozdrolený beton. Tak to. Opacity nastavím na 0,39 a mod na switch. Teďka se vrhneme na horní řádek, aby jsme mohli dále pokračovat a dávalo nám to logiku. Grunge map 0,10, kde cracks jsem nastavil 0,7, ostatní velikosti jsem nechal. Dále 0,11, zde cracks jsem nastavil 0,89, balance 0,61 a kontrast 0,15. A právě z 0,11 půjdeme na ten blend, který jsem před chvilkou zmiňoval. A vytvoří se nám tady takovýto šedé pozadí, které splývá s naším shapem. Z 0,10 a 0,11 půjdeme opět na blend. Zde v blendu jsem si nechal nastavit opacity furt na 100%, ale mod na multiply. Tím se nám to sečetlo. Dále mám tady 0,12. Jo, furt jsme tady beru z knihovny mapy 0,10, 0,11, 0,12. Jsem u 0,12. 0,12 půjdu opět na blend. Zde v blendu mám průhlednost nastavenou na 0,35 a mod na overlay. Abych snížil některé části a hlavně odrušil některé části šumu a tmavšího módu, tak jsem si zde nastavil histogram scan. Non-uniform. Vstup jsem si dal z 12. Jo? A blend na poziční mapu. Tady je pozice nastavena 0,6 a kontrast v jedničce. Z blendu budeme na histogram scan. Histogram scanu se nastavil pozici 0,79 a kontrast 0,1. Trošku jsem snížil kontrast. Další a tady pro nás poslední částí bude blend. Blend histogram scanu, který nám sloužil z vrchní části z 0,12, dáme na pozadí. A histogram scanu, které nám sčítá všechny části, půjdeme na předek. Opacity, průhlednost se nastaví na 0,49 a mod na subscript. Teď to trošku oddálím, ať to každý vidí. Tedy z blendu a z dalšího blendu, který nám dělá takovýto osvý kolečko, půjdeme na blend a všechno to sečteme. Tedy v módu dáme overlay. Nyní to, co jsme všechno vytvořili, půjdeme na tu část těch kachliček a dá. A já to, abyste to viděli, tak já to odpojím.
Já to mám momentálně barevný, ale budete mít to černobílý, to znamená, že tato část tam se nic nezobrazí. A protože jsme si udělali vstupní část a máme krát 16, tak se nám vytvoří pozadí ve zbytých kachlách. Nyní z našeho nastavení kachel, které bude hlavně sloužit pro naše grafické zobrazení, tedy tím myslím base color, hlavně mapování barevné, musíme ještě trošlinku upravit. Tedy z nastavení tile sampler půjdeme na warp. Ale aby warp nám správně fungoval a docílil se tady těchto zakřivení, protože nechci mít kachličku úplně přesně rovnou, jo. To by nikdy nic není rovného. Asi nějak tak. Tak, oblaká dvě, clo dvě, které jsem si nastavil jako gradient input a input do warpu. Tak warp jako intenzitu se nastaví 0,02. Dále si vytvoříme cloud 1 a opět necháme všechny nastavit původně. Vytvoříme další warp a jako předchozím v případě jsem intenzitu, který teď nastavil pouze na 0,01. O trošičku se mi zmenšil. Prakticky, pokud kliknu na předchozí warp, kde vidíte ještě, že jsou ty zde ty čáry, dá se ještě trošku rovné, tak v tomto případě už je to všechno rozdrolené. Z warpu půjdeme na Save Transformation, Grayscale. A rotaci jsem nastavil na 112 stupňů. Symetrii jsem si nastavil na X plus Y. A minimap level jsem nastavil na 7. Z prvního warpu půjdeme na histogram scan a v histogram scanu odlišíme některé tmavší a světlejší části. Tedy pozici nastavíme na 0,82 a kontrast na 0,15. To jsou tady ty světlejší a tmavší části. Ze Save Transformation Grayscale na histogram scan půjdeme na další histogram scan. Pozici na 0,32 a kontrast 0,39. Tím se nám úplně odlišily části, které jsem měl předchozím scanu a stmavily ty další. V tomto případě se sloučily tyto části. To je právě teďka, o čem mluvím, že tady třeba mám tři tmavší kachly. Nebo tmavší poškozenou část. Tak. Teďka přejdeme zpátky z našeho základního nastavení kachlí, kde jsem skončil u blendu, které mám nastavený módu multiply. Z toho do blendu, které nám shromažďuje informace,
základního poškození a úplně základního z části kachlíček. Jako výstup dám Blue High Quality Grayscale. Intensity jsem si dal opravdu, intenzitu jsem si opravdu dal malou. To je teda 0,005 a kvality jedničku. Z předchozí části, která slouží pro pozadí, je blend, který jako pozadí bere z Blue HQ Grayscale, tedy High Quality, a jako přední část tu naši poškozenou. Tím pádem jako opacity průhlednost se nastaví 0,11 a blending mode se nastavil screen. Tentokrát už máme pozadí poškozených částí. Blendu opět půjdeme na Blur HQ High Quality Grayscale, tady už budeme nastavovat normální mapu. Blur se nastavuje pouze v intenzitu na 0,1 a kvalitu na 100%. To nám slouží nastavení poškozené mapy, normální mapy. Jo, to jsou tady ty části poškození. Normál mapu intenzitu se nastaví 1,27. A jako formát se nastavil OpenGL. Teďka půjdeme o kousíček dál a zbývá nám vlastně jenom některé části map, které ještě potřebujeme trošičku vyřešit. Já jsem si vytvořil v tomto případě základní materiál, který zase najdete v library. Zde. A v základní mapě protože to nastavené tak. V základní mapě jsem povol základ je metallic nastavit na černou, protože zde nechceme, aby jsme měli nějaké zrcadlo. Čím budeme mít bílou barvu, tím to bude se zobrazovat jako zrcadlo. Base color se nastavil na true, normal true, roughness true, metallic false, ambient occlusion true a výška true. To jsou tady ty vstupy, co momentálně vidíte. Zde máme normál mapu, které jsme momentálně skončili, tak to už můžeme dát na normál vstup a normál výstup. První mapa, kterou máme oficiálně hotovou. Další mapu, kterou budeme rádi vytvořit, bude okluzní mapa a roughness mapa. To vytvoříme momentálně zde. Takže z normál mapy, nebo z normální mapy, kde je z výstupu, půjdeme na normal to height, tedy z normální na výškovou mapu, přechod, taky najdete v knihovně. A zde si to chce trošičku pohrát, jo? Protože chceme trošičku oddělit tmavší a bílé části a zase to nesmíme přehnat. Takže já v mém případě jsem si
Menší slabou frekvenci nastaje 0,55, střední frekvenci na 1 a vysokou frekvenci na 0,89. Jako formát se nastavil OpenChili a globální průhlednost se dal 0,95. Budeme vytvářet momentálně výškovou mapu, takže z výškové mapy z tady toho přechodu půjdeme na kurvě, tedy si uděláme nastavení částí bílých a černých částí, které chceme jakoby oddělit neboli udělat hlubší prostor. Pokud máte zkušenosti, určitě jsou tady lidi, kteří ví, co je to vlastně výšková mapa. Kde jak to nastavit, to už je zase věc druhá, protože každý program, jestli se jedná od Unreal nebo jiné programy, se trošičku jinak nastavují, ale výsledek je stejný. Tak já, záleží na vás, jak si to nastavíte, ale každý tady má základně osu. Tak, osu. A tu osu jsem rozdělil na tři části. Tu první jsem si nechal nastavit ose x 0,34 a ose y 0,18. Hned další bod, který jsem udělal takový střih, je ose y 0,52 a ose x 37. Poslední bod nastavení je ose y 0,86 a ose x 87. Protože se jedná furt o ostrost, tak jsem dal základně blur a intenzitu bluru nastavím 0,51. Bluru. Už půjdeme na vstup základního materiálu, na výškovou mapu a z výškové mapy na výstup. Tady už máme druhou mapu. Opět se vrátíme zase na základní převodník z Normal to Height. Tedy na Levels. Bílou část levelu jsem posunul víc k prostředku, který se mi zesvětlili některé a stmavili některé části, ale hlavně zesvětlili. Dále, normal to height, půjdeme na shadows. Na distanci se si nastane 0,26 a otočení stupně na 47 stupňů. Sample se nastavil 11. Další části je sharpen a intenzita tohoto nastavení je na 0,07. Z levelu a sharpen dáme histogram scan. Histogram scanu dám pozice je 0,31 a kontrast 0,38. Z těchto dvou částí, které jsme si teďka nastavili, půjdeme na ambient occlusion. Ten najdete opět v knihovně. A výškový depth se nastane 0,01, ten nejmenší. A radius 1. Kvalitu jsem dal na 4. A GPU optimalizaci jsem dal pravda.
Ambient Occlusion půjdeme na vstup základního materiálu. Ambient Occlusion. A protože nemáme základní části, výběr. A o, když to zkrátím, tak ten najdete zde. Překopíruju si ho. Nastavím Ambient. Label Ambient. Group Material. Tím se nám, když při výstupu zde, budou všechny u sebe. A jako přidat item dáme Ambient Occlusion. Aby jsme zápěti viděli výsledek, tak vždycky dáme View in 3D View. A nastavíme, co jaký výstup má zobrazovat. Tak. Ještě si budeme hrát s jednou mapou. A to bude spekulární. Spekulární jsem vyřešil dirtem. Tedy základním dirtem, který najdete v knihovně. A jako dirt funguje, že musí mít vstup z ambient occlusion vstup. Jako další vstup jsem použil z bluru. Pozici jsem nechal prázdnou. A musíte použít ještě výškovou mapu. Tu jsem použil zvyškové normál mapy. Tak, normál mapy. Nastavení tmavšího zobrazení je 0,54. Kontrast na 0. Zde 29. Maskování 78. A kontrast 0,5. Opět, jak jsem ukazoval, jak vytvořit ambient occlusion mapu, tak vytvoříme spekulární mapu a jako zase opět výstup. No. Bývá nám metallic mapa, ale protože nemáme nic zrcadlového, tak výstup můžeme rovnou dát na, teda výstup ze základního materiálu dáme na vstup. A tedy výstup úplně materiálu, textury, protože jsme si zde nastavili metallic černou barvu. Bývá nám ještě mapa roughness a base color. A rovnou se vrneme na roughness. Range map 0,08. Sem balance dá 0,85. Kontrast 0,5. Dále blur. Vysoké kvality na intenzitu 12,79. Tedy 12,79. A kvality 1. Vytvořil jsem si taky uniform color, tedy bílou barvu, čistě bílou. Protože toto jsou všechno grayscale barvy, tak musíme použít konvertor grayscale. Ten je zde. Dále blend. Jako přední část použijeme z bluru high quality. Pozadí použijeme uniform color. A opacity použijeme zde z blendu. Blendu, které navazuje na
úplný začátek našeho nastavení kafliček. Tedy bez žádných poškození, bez ničeho, jo? Zde už můžeme jít na vstup základního materiálu, tedy rovněž, a úplně na výstup. No a poslední části, která nám tady zbývá, je vybarvení naší základního nebo difuzní barvy nebo difuzní mapy. Takže se vrátíme zpátky na úplný začátek našeho poškození, kde vidíte to naše poškození. Náš poslední blend, kde jsme skončili, které máme na multiply. A začneme ho pomaličku nastavovat barvy. Takže z blendu půjdeme na gradient map. Gradient map se nastavíme zhruba, jak vidíte. Jo, oddělíme trošku mezi těma tmavšíma a bílýma částmi. Dále máme další gradient map. Ten bude podobný, ale o něco tmavší, jak vidíte v ukázce. Zde použijeme vstup našeho poškození. Tedy histogram scanu. A na blend. Blend opacity necháme na jedničce a mod na semi subscript. Přední část necháme nastavit tu hezčí barvu. Tedy sem a poškozenou tmavší dáme pozadí. Z blendu, které nám složí jako úplně první část, použijeme jako opacity. Zde. Já jsem si zde vytvořil dekorační kolor, dekorační barvu. Tu si může nastavit každý jak chce. Jak je mu libo. Tady vidíte, že jsem použil nějakou část polygonu jedničky, že jsem si nastavil počet těchto částí na 6, exponent 0,11, ale tailing na 12, ale to záleží každý, jak bude chtít. Prakticky jsem si nastavil toto, co vidíte. Tady ty dekorační prvky. Ale může tam být cokoliv, srdíčka, kolečka, cokoliv. A jako základ jsem skopíroval toto a dal sem. Nic víc jsem nenastavoval. Můžete si ještě pohrát třeba s barvou. Kde máme barvu? Tady pozice, rotace. Rotace na nule. Barvy. Vidíte, že je tady random color 0,44. Jo. Počet opět XY nechat na 16. Z výstupu půjdeme na gradient map. Je to obdobný případ jak na začátku. Tmavší na začátku, světlejší na konci. Tedy myslím tady ty osy. Další část bude blend, kde už budeme sčítat všechny naše výtvory. Tedy jako přední vstup
použijeme naš poslední část, o které jsme mluvili. Blend, který nám sčítá zadek a předek, když to takhle řeknu. A opacity. Jste. A jako mod necháme na copy. Je možnost si z výstupu blendu dát heselko, které nám bude sloužit ke změnu tónu. Jo. Ale tímto už zasahujete a měníte tón všech textur. Jo. Nemusí tam být, já ho tam mám jenom, kdybych si s tím chtěl ještě nějak si pohrát. Jo. Ale není třeba ho tam mít. Z výstupu půjdeme na vstup. Base color a z base color na výstup, tedy úplně celkový výstup. Já si myslím, že jsem nic nezapomněl, protože jinak by nám nevznikl tady ten výtvor. Není to nic světoodborného, není to nic složitého, není to nic tajného. A myslím si, že každý rád, pokud se mu to líbí, tak tento projekt ocení. Nejsem žádný profesionál, baví mě to, dělám to pro radost, dělám si to pro sebe. Takže pokud se vám to líbí, dejte palec nahoru. Nebo navštivte můj web, který je uveden níže. No a zase někdy na viděnou. Takže díky. Čus.